Risotto s gorgonzolou, hráškem a fazolemi. Na přípravu receptu budeme potřebovat 1 litr zeleninového vývaru, 1 oloupanou na drobno nakrájenou cibuli, 150 g bílých sterilovaných fazolí, 150 g zmraženého hrášku, 1 polévkovou lžíci másla, sůl, pepř, 2 polévkové lžíce omyté rokety nebo rukoly, 400 g rýže arborio, 75 g rozdrobeného sýru gorgonzola, 60 g nastrouhaného sýru parmezán, několik hoblinek na ozdobení a 2 polévkové lžíce bílého vína. V kastrole nebo ve velké pánvi rozehřejeme máslo a necháme na něm zesklovatět nakrájenou cibuli. Přidáme rýži, zamícháme a když se rýže obalí máslem, začneme postupně přilévat horký vývar. Přilijeme vždy 1 naběračku a když se vývar vstřebá, přidáme další. Často a řádně rýži mícháme, asi po 20 minutách by měla být hotová. K měkké rýži přilijeme víno, mícháme fazole, hrášek a nastrouhaný parmezán. Po zamíchání odstavíme z plotny. Potom zlehka vmícháme gorgonzolu a nakonec risotto podle chuti osolíme a opepříme. Pro zjemnění můžeme přidat ještě kousek másla. Risotto rozdělíme na talíře a ozdobíme rukolou a hoblinkami parmezánu.